Zdravím vás už u 80. dílu mého pořadu dvojí metr, a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes O jednání v poslanecké sněmovně, nejprve o daňovém balíčku a poté o důchodové reformě. Samozřejmě dnes nevynechám téma aktivistů. Pokud jde o ochranu spotřebitele, povíme si, jestli je lepší platit v hotovosti nebo platební kartou. A u politické hyperkorektnosti se tentokrát podíváme do Německa, Dánska a Holandska. Tak jdeme na to. A začnu poslaneckou sněmovnou. Než se pustím do těch témat, tak opět jeden návrat k tomu, co jsou nebo nejsou obstrukce. Protože se nám tady rozmohl takový nešvar, že totiž koalice za obstrukci už považuje téměř cokoliv. To znamená dlouhá jednání a dokonce i jednotlivé dlouhé projevy. Takže já mám tady takový návod, jak rozlišovat, co je a co není obstrukce. První, když ty příspěvky vůbec nesouvisejí s tím tématem, někdo tam čte knihy, výroční zprávy, jsem se je napsal, evropské směrnice, dokonce Bibli, tak to je obstrukce. A když ty příspěvky souvisí s tou materií, tak je to demokratická diskuse parlamentní. Protože jsme my třeba v tom prvním tématu toho daňového balíčku, eh, jsme se bavili o věci, kde se mění 63 zákonů, tak logicky se dá očekávat, že ta rozprava a ty příspěvky budou robustnější. Ale to ještě neznamená, že to je obstrukce. A mě hrozně vadí, že pěti koalice a často i novináři, byl to jeden z nejčastějších dotazů na mě, když jsem byl v televizních studiích k tomuhle tématu, je, jestli budeme obstruovat, jak dlouho budeme obstruovat a tak dále. Prostě oni už nejsou schopni to rozlišit obstrukci klasickou od podrobné rozpravy. A už preventivně, už preventivně se bavíme o obstrukcích. Takže tolik jako takový návod. Tak a my začneme tím, jak to bylo v pořadí. Začneme tou novelou zákona o důchodovém pojištění. Tak. Vláda za mě to důchodové téma jede velmi nešikovně. Já jsem o tom mluvil v poslanecké sněmovně. Zaprvé říká, že ty důchody jsou na dluh. Ne, pojďme si říct, všechno je na dluh do té výše našeho deficitu státního rozpočtu. Všechno. Ne, že z toho vyčlením jenom důchody, ale i třeba vyšší výdaje ministerstva obrany například. Protože tím, že se s tím vyčlení, z toho vyčlení jenom ty důchody, tak to pak vyvolává negativní konotace, že vlastně si na ty důchody a na důchodce musíme půjčovat, vzniká mezigenerační e, spor, tlak na ty důchodce, ty se vlastně stydí za to, že pobírají důchod, i přesto, že si celý rok odkládali, platili sociální pojištění. První poznámka. Druhá poznámka, nevím, proč vláda to dělí na důchodové pojištění, pak je tam tisk 474, což je ten třetí pilíř, toto si individuálně spoříme, a pak se nám přiznal ministr práce sociálních věcí Marian Jurečka, že tu důchodovou reformu, že to údajně důchodová reforma vlastně ani není, tak připravuje na začátek roku příštího. No, já v tomhle tom opakuji neustále. Důchodová reforma se má zaprvé probírat na jedno a za druhé po dohodě s opozicí. Tečka. Protože jinak to nedává smysl. Tohle to není věc na tohle volební období, ale na dalších 20-30 let dopředu. Tak a teďka pár čísel, aby jsme věděli v kontext. Tady mám pro vás tabulku připravenou podíl důchodů na HDP. To má to, co se vyplácí na důchody ve vztahu k hrubému domácímu produktu. Začnu rok 2010 8,46%. Vidíte, pak se tam vyvíjí postupně ty roky, nejvíce v roce 2013 9,01, pak to jde zase dolů. Nebudu zdržovat, v roce 2021 8,49 a v roce 2022 loni 7,82. Co z toho vyplývá? Že ten procentuální podíl výplat důchodů na HDP je přibližně stejný. On nejde nějakým způsobem nahoru, že by se utrh ze řetězu. Takže se tady zbytečně straší. Tím já neříkám, že se nemá dělat důchodová reforma. To určitě ne. Ale ne formou strašení. Druhé číslo. Tady máte srovnání, Kolik dávají jednotlivé státy na důchody? Opět podíl na HDP. U nás, jak již bylo řečeno, 7,7, 7,8, ale podívejte se, kolik dávají jiné země. Německo 10,2, Polsko 10,6, Rakousko 13, Francie 13,6, Řecko 15,7, Itálie 15,9. To znamená, to je ta realita. A my tady zase z toho děláme jakoby šok a, a sypeme si popel na hlavu strašíme a vlastně stavíme ty mladší generace vůči těm důchodcům. A já s tím zásadně nesouhlasím, vystoupil jsem k tomuhle tématu opakovaně a budu i nadále vystupovat. Takhle se penzijní reforma nedělá. Druhé téma, konzolidační balíček. No, tam vlastně najdete ten můj projev i k tomu předchozímu tématu, i k tomu balíčku, který trval půl hodiny, a to jsem to hodně zkrátil, na mém YouTube kanále, takže tam se na to podívejte, já to nebudu opakovat. E, řeknu jenom pár věcí, které jsem si tady napsal, e, jenom telegraficky. Zaprvé, že jsem tady navrhl změnu názvu tohoto bodu, původně se to jmenuje e, novela zákona konzolidace veřejných rozpočtů. Já bych to změnil na novela zákona, vládní návrh zákona zvyšování daně pro občany a podnikatele, je přesný popis toho, co vlastně v poslanecké sněmovně řešíme. No a teďka těch pár poznámek, zbytek si skutečně najdete v tom videu z toho projevu. Vláda, zejména koalice spolu, slibovala, že nebude zvyšovat daně, zvyšuje ty daně. Že bude jednat transparentně. Tak nejedná transparentně. Pamatujete si, jak vypouštěla různé balonky, kde bude DPH, Teplo, vodné, stočné, jo, že to bude v základní sazbě, je to nakonec té nižší, že ta nižší nebude 14, eh, bude 14 nakonec je 12. Různě vypouštěla balonky a dokonce dneska s tím nepřestává. A ministři dopředu řekli, že ve druhém čtení ke svému vlastnímu návrhu dají pozměňovací návrhy. Tak já se ptám, jako opozice, k čemu se máme teda vyjadřovat? K tomu, co tam teďka vláda poslala, anebo k tomu, co vláda dopředu říká, že ještě si bude měnit. Je tam za mě nepřijatelný princip retroaktivity, úplně tam chybí prorůstová opatření, tam není nic prorůstového, je to jenom prostě tupé škrtání, no dokonce ani není škrtání, kdyby to bylo škrtání aspoň. Například máme tady tři ministry, navíc máme tady 40 politických náměstků, kdyby aspoň oni začali škrtat v tomhle. Symbolicky, byť je to, jsou už 100 miliony, ale tam je tupé zvyšování daní. Takže pro růstového tam není nic. Mělo to být protiinflační. Je to proinflační, protože samozřejmě, když zvýšíte daň, tak to ten obchodník promítne do ceny, tím se zvýší cena, zvýší se inflace. Podpora podnikání nula. Nula. Nic. Takže tolik ve stručnosti. K tomu mi přišel hezký obrázek v průběhu jednání poslanecké sněmovny, tak se vám tady s ním pochlubím. A hey, vidíte krabičku cigaret, tam jsou vždycky takové ty nápisy varující, že jo? ohledně zdraví a tady je to trochu jinak. Z této krabičky získává vláda 53 korun, které prohýří, já jsem změnil to, ten vulgární výraz, které prohýří rychleji, než stačíte dokouřit první cigaretu. Já si myslím, že to krásně popisuje tu situaci, jak to vnímají občané. My jdeme dál. Aktivisté, to je takové nekonečné, nekonečné, téma. No a mě tady zaujalo v minulém týdnu, že Lewis Hamilton, to je ten jezdec Formule 1, vlastně podpořil ty aktivisty. A krásně to popisuje Luděk Staněk ve svém tweetu. Naprosto přesně. Tohle je rok 2023 v kostce. Člověk, jehož jediným životním posláním je jezdit v autě s vysokou spotřebou benzína dokola. do dokola díky čemuž vydělal tolik peněz, že bydlí v Monaku a spoluprodukuje film s Bradem Pittem o tom, jak skvěle jezdit v autě s vysokou spotřebou benzínu dokola, podporuje protestující proti autům s, vysokou spotřebou benzínu, co jezdí dokola. A zároveň momentálně během jednání se svým týmem trvá na tom, že v tom autě s vysokou spotřebou benzína chce jezdit dokola dalších pět let a ne jen dva, jak navrhuje jeho tým. To je pokrytectví jako neuvěřitelný. To je první cena. Nevím, kdo to překoná. Že tedy zrovna jezdec Formule 1, tedy bojuje e, s těmi aktivisty, e, nebo vlastně podporuje a bojuje proti, e, proti, e, e, jako, <laughs> proti spotřebě benzínu nebo proti, já nevím, proti používání aut se spalovacími motory, e, je, je absurdita na druhou. No ale my jdeme dál, Kontroly na letištích, tak kdo z vás někdy někam letěl, tak víte, že na letišti se prostě téměř slečeme do naha. Já jsem tam minule musel sundat i, i, i boty, otevřít notebook, jo, jestli jako funguje tenhle ten konkrétně. No a tady vidíte, že se aktivisté dostali až na runway, podívejte se. A ohromili dvě německá letiště v Hamburku a v Düsseldorfu. Vůbec nerozumím tomu, jak se na tu runway mohli dostat. A je to trochu facka všem těm cestujícím, kteří tráví hodiny různými, někdy až skoro ponižujícími kontrolami na letiště. Nicméně aktivisté, jak vidíte, v další zprávě přitvrzují, protože hned následující den aktivisté znutí poslední generace zablokovali dopravu v 26, 26 německých městech. Tady vidíte i ty fotky, jak už je tam začínají odtahovat i normální občané, kteří asi jsou, jsou, v tom autě. Někde jsem viděl i záběry, že už i, i kolem jdoucí pomáhají těm řidičům odvléct ty aktivisty. Za mě neuvěřitelné. Další zpráva, kterou bych nazval Padni komu padni, ta mě zaujala že aktivisté v Londýně uspořádali demonstraci během každoročního průvodu Pride, pořádaného komunitou LGBTQ+. Protestující zablokovali průvod kvůli sponzorům, kteří podle nich znečišťují planetu. Tady bych to opravdu dal, jakože to je padni komu padni. Z tohohle úhlu pohledu je mi to sympatické, že oni vlastně tyhle si protestující neodlišují, a vlastně protestují i proti něčemu, proti čemuž, kdyby někdo protestoval, tak by hned chytil nějakou nálepku, jakože třeba homofob a podobně. Tak z tohohle úhlu pohledu je mi to sympatické, nicméně vidíte, že oni se vlastně nezastaví před ničím. Oni tady v tomto případě protestují proti, eh, proti pochodům, takže tam se nepoužívají že jo, auta a tak dále, jenom čistě proto, že ty sponzoři jsou podle nich jakoby špinaví. Takže vidíte, že to je neuvěřitelné. Tak. takže tolik aktivisty, já jsem některé přeřadil na příští díl, protože jich je teďka fakt jako spousta. A poslední část opět dezinformace. A co? No protože některé dezinformace se zřejmě šířit mohou. Já vám teďka ukážu, vy tomu podle mě neuvěříte, protože jako jsem tomu nevěřil já. V hospodářských novinách vyšel článek s titulkem Okamura je hlavním dezinformátorem v Evropské unii. Má největší dosah na sociálních sítích, ukázala analýza. Já ji teďka nebudu rozebírat tu analýzu. Součástí toho textu ovšem bylo i to, že velmi sledovaný e, profil má na Twitteru i Alena Šilerová, a že je druhá nejsledovanější. Nicméně, to žádné spojení s šířením dezinformace nebylo. I přesto milion chvílek pro demokracii, v tomto případě bych je přemenoval milion chvílek pro dezinformace, napsalo. Tomio Okamura si svým šířením strachu a nenávisti vysloužil přední dezinformátorskou příčku. Gratulujeme. A kdože se umístil v rámci evropského Twitteru na druhém místě? Nikdo jiný než první dáma hnutí. Ano, ale na Šilerová. Tak, to je vidíte, to je ten jeden tweet. A teď se podívejte na tu pasáž z toho článku. Já jsem to vymodřil. Alena Šilerová tam je, že má druhou nejsledovanější, že je druhou nejsledovanější osobností na této sociální síti. O dezinformacích ani tuk. Dokonce tam napsané, tu ovšem výzkum mezi dezinformátory neřadí. A přesto milion chvilek pro dezinformace šíří tuto dezinformaci. Je to za mě úplně neuvěřitelné. Někdo upozorňuje o tom, že někdo je dezinformátor a sám v tom samém tweetu šíří dezinformaci jako máte lepší důkaz, lepší důkaz na jednom místě, že ten boj s dezinformacemi je falešný, tak a my jdeme dál na ochranu spotřebitele. <totipravení> Platit v obchodě platební kartou nebo v hotovosti? To je otázka. No, v poslední době celkem frekventované téma, protože čím dál častěji vidím, a i z reakcí, že i další občané, že někde je možné platit jenom v hotovosti. A teď se rozhořela debata, čím to? Já tvrdím od začátku, že to je zrušením EET. Protože tím špádem vlastně ti, kteří nechtějí přiznávat, tak toho využili, a vlastně nabízejí těm spotřebitelům pouze možnost platit v hotovosti. Krásně to bylo vidět například na Karlovarském festivalu, kde těch míst, kde se dalo platit jenom v hotovosti, bylo víc než v těch předchozích letech, což jinak prostě nevysvětlíte. Druhé vysvětlení by mohlo být, že to je pro ty podnikatele drahé, protože ty poplatky za platbu kartou, za ten terminál a tak dále, že jsou vysoké pro banky. Tam já se nepřiju, to je pravda, a víte, že já na bankovní poplatky upozorňuji od roku 2005, včetně tohohle z toho poplatku. Problém je v tom, že ten poplatek bankám je víceméně konstantní, stejně vysoký uh, už roky. Ale ta změna s tím počtem míst, kde se dá platit jenom v hotovosti, je v poslední době. To znamená, že za mě logické vysvětlení je právě to zrušení EET. No, a samozřejmě, tady máte článek, který se tomu věnuje, že těch míst obecně, kde se dá platit kartou, tak roste. Protože on roste principiálně posledních 20 let, roste. Ale to, co říkám já, je, že v této chvíli zároveň vedle toho se množí místa, kde se upřednostňuje jenom ta hotovost. To vůbec nejde proti sobě, jak se nám někdo snaží namluvit. Ještě jedna osobní poznámka k tomu, já jsem obecně velký zastánce zachování hotovosti, aby bylo úplně jasno. Takže to, že já kritizuju, že někde je jenom cash only, jenom bereme v hotovosti, tak já to kritizuju z toho pohledu, že mě vadí, že tam ten provozovatel pravděpodobně, neříkám, že každý, nepřiznává úplně všechny ty příjmy. A proto to chce mít v hotovosti platí ty svoje zaměstnance minimální mzdou, ostatní jim dává v hotovosti, jako to bylo dříve. A tenhle ten princip, že jedna hospoda nepřiznává, druhá přiznává, tudíž nemůže konkurovat, že odvádí daně a, a tak dále, tak to mě vadí. Ale z toho vůbec nevyplývá, že bych bojoval proti hotovosti. Naopak. Naopak já budu chtít i vyvinout nějakou iniciativu, aby to právo platit v hotovosti, bylo dokonce v ústavě. Vím, že tohle to něco takového navrhli v Senátu, nakonec to nějakým způsobem stahli. Takže za mě tam jde o tu svobodu volby, buď v hotovosti nebo kartou. Jo? Takže tohle to za mě není boj proti hotovosti, ale je to boj za to, aby se přiznávaly tržby. Tečka. Tak. No a k tomu jedna informace z bank, která mi zase přijde pozitivní proti těm poplatkům a to, je, to jsou sdílené bankomaty. Už jsem tady o tom jednou hovořil. Komerční banka, Moneta, Airbank a Unicredit Bank se spojili, mají sdílené bankomaty, když má ten poplatek za ten výběr, nebo nepoplatek, když máte nějaký balíček, tak vlastně platí na všechny ty jejich bankomaty. Což je skvělá aktivita. Teď oni to posunuli ještě dál, že vlastně přesouvají ty sdílené bankomaty do míst, kde doposud posud nebyly. tím, že mají sdílené bankomaty a v některých místech mají třeba tři, čtyři bankomaty vedle sebe, zrovna tyhle z ty banky, no tak je to zbytečná duplicita. No tak ten bankomat, když už existuje, tak ten přístroj vezmou a dají ho někam, kde v téhle té chvíli těm spotřebitelům chyběl. Což je za mě zase na druhou stranu, mám to také padní komu padní, aktivita, která je dobrá, která si zaslouží tady zmínit a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Teď mám pro vás průvodce politickou hyperkorektností v západní Evropě. Válce na Ukrajině na vzdory, dalo by se říct. Je to až neuvěřitelné. Začneme v Německu. Šílenství pokračuje. Prohlašují se, prohlašují se, ženou. Pohlaví budete moci změnit každý rok, navrhuje Německo. Bude se tam kvůli tomu měnit zákon. Každý rok si budete moci zvolit jiné pohlaví. To jsem zvědavý, kde tohle skončí. Dánsko. V lednici našli kravské mléko a problém byl na světě. O co šlo? V, dánské, v Dánsku, Dánské zelené progresivní straně alternativa, to vře, důvod. V lednici sídla strany se totiž objevilo kravské mléko. Litr živočišného produktu pobouřil bývalé členy veganské strany, která se s nimi spojila s tou alternativou. A ta kauza rozmychala ostrý spor ve straně, který prý bude muset uhasit psycholog. To je až neuvěřitelné. Hold prostě život aktivistů je velmi složitý. Oni připravují revoluci, jak jsme viděli na začátku, jak se lepí dokonce i. Na letišti na Runway, chtějí svrhnout kapitalismus, patriarchát, bojují proti heterosexuálům, já nevím, proti všemu všemu, a najednou najdou v lednici živočišný produkt. Takže máme aspoň dobrou zprávu, že revoluce se aspoň minimálně v Dánsku odkládá na několik týdnů nebo měsíců. Nizozemí. První mis, která se nenarodila jako žena. Tady vidíte tu zprávu. Město má poprvé v historii vítězku, která se narodila jako muž. A to poprvé vlastně v 94. leté historii, kdy vyhrála poprvé transgender žena. Tak, tady vidíte i, i, i ty fotky, obrázky. V tomto případě za mě zde e, krásně už v té hyperkorektní době na sebe, za mě, ten můj úhel pohledu, nanáší ty dva módní, Trendy. Ten první jsou ty práva, kvóty pro ženy. Boj, právě s tím patriarchátem. Na straně jedné. A na straně druhé ten e, trend transgender. Proč? No protože vlastně, když bych to přeložil, tak i v, e, v soutěži krásy žen vlastně vyhraje člověk, který se narodil jako muž. Muži vlastně vlezou i, i, i do té soutěže žen. Takže to je vlastně naráží tyhle ty, e, dva takové ty zájmy a dva, a dva trendy. Já jsem zjistil, kde tohle to skončí a docela by mě zajímalo, jestli tam skutečně zvítězila ta přirozená ženská krása anebo politická hyperkorektnost. Jo, jestli, jakou roli v tom hrálo? Já si spíš myslím, že to B. No a my jdeme na dvojí metr. Podrubrika dvojí metr a tentokrát se budu věnovat přímo prezidentům. Našel jsem totiž hezký tweet, který vlastně popisuje tu současnou situaci. Srandu z prezidenta si bylo možné dělat v minulosti. Z Miloše Zemana, z Václava Klauze a předtím dokonce i z Václava Havla. Zatímco v momentě, kdy si dneska někdo udělá srandu z Petra Pavla, a já jsem takový jeden forek tam třeba dál na Twitter, tak se hned se zlou potáže s tím, že minimálně jde o dezolát. Tak si přečtěme ten tweet. Z prezidenta Havala se dalo legálně dělat i v médiích legrace. Písničky o jeho r, r o tom ráčkování, krátké kalhoty, podobně Václav Klaus a jeho krádež Perači Letuška. Zeman byl legendárním cílem mediálních parodií i zlomyslných vtipů. Tam to bylo 24-7. Vtipy na Petra Pavla jsou však projevem proruského dezoláctví. Přesně tak. Já se nemůžu zbavit dojmu, že vlastně kdyby, kdyby si na Petra Pavla Troufli i, I v tom veřejném prostoru to, co se dělo všechno na Miloše Zemaná, tak to nevím, co by, se, co by se dělo. Za mě, ukázkový dvojí metr. Druhý. V minulém týdnu proběhla debata o Michelinu, o, tom, o, o té podpoře ze strany vlády, jak si zaplatit poplatek společnosti Michelin, aby byla Česká republika zařazena do toho světového gastroprůvodce. E, ta cena je nějakých 51 milionů na pět let, takže 10 milionů ročně. Proč o tom mluvím a proč je dvojí metr? No, protože prapůvodně o tom napsal nějaký negativní komentář Petr Honzejk. Já jsem to komentoval a do značné míry jsem se těch restauratérů zastal. Protože jsem říkal, že mi to přijde, že když už ta vláda tady vyhazuje opravdu někde úplně nesmyslné peníze za ty politické náměstky, za, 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 i mimochodem pro ty různé aktivisty, pro ty neziskové organizace, tak 10 milionů ročně na to, aby jsme se dostali na mapu, světovou mapu v té gastronomii, tak mi zase nepřišlo tolik. Tak jsem si to dovolil skritizovat Petra Honzejka. Dostal jsem za to bídu na Twitteru. Kritiku. Zajímavé. Vláda to následně schválila. Tady vidíte ten článek, který vyšel k tomu, a najednou ten Twitter obrátil a řekl, že to vlastně e, není úplně tak špatný nápad. Jo. Takže rozumíte? Takže já, když jsem řekl, že by to bylo jako dobré, tak se do mě pustili. Když ta vláda rozhodla, e, tak najednou ten Twitter otočil a řekl, že by to asi opravdu bylo dobré. No, mimochodem. E, Principiálně asi ano. Zase mě tam vadí to, to časování. Jo? Takže vláda prostě v momentě, kdy eh, nám tady nabízí největší nárůst daní za posledních 20 let, v momentě, kdy škrtá důchody, nebo minimálně jakoby zpomaluje všechny ty valorizace, škrtá to, na co ti lidé by měli mít právo, kdyby ta valorizace fungovala tak, jak doposud. posud. A, a ve stejný okamžik, ona se rozhodne pro toto, tak byť jako obsahově s tím nám problém, tak politicky to za mě prostě je, jakoby není dobře, nejsou to jakoby dobrý dobrý signály. A to je potřeba jako odlišit. Ta vláda neumí ty věci ani komunikovat, jo, v tomhle tom případě. Takže tolik dva, tolik dva dvojí metry a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. A když už jsem se dnes tolik věnoval té politické hyperkorektnosti a transgender tématu, tak sem nemůžu dát nic jiného než právě z tohoto okruhu. A opravdu dávejte pozor, protože to, to jste asi nečekali. Rozvedla se na Twitteru debata o tom, o účasti transgender osob v těch kategoriích žen tak A že to je nespravedlivé, za mě také. A tady mám reakci, jak by do, do příště se mohlo vlastně do budoucna dělit, jaké by byly kategorie ve sportu. A to mě fakt jako zaujalo, proto vám to tady chci ukázat. Nejprve na začátku byl nějaký dotaz. Dobrý den, a váš názor na transportovce? Přijde vám fér soutěž trans žen a žen? A Tomáš Gut Jarkovský, kterého jsem minulý týden tady pochválil, že to má padní komu padní, ale že o, s obsahem s ním často nesouhlasím, tak řekl, tak napsal, myslím, že dost dobrý směr by mohl být právě spíš proskoumávání jiné kategorizace, než jen podle pohlaví. Tak už se to posouvá, představte si, v nějakých sportech je to možné, je, je možný, že by to nešlo, ale v nějakých určitě ano. To, co by mě zajímalo, v jakých určitě ano. Podobně jako máme váhové kategorie, tak si dokážu představit, že bychom měli podle genetické výbavy. No a teďka pokračuje dál, a to už teda jsem na to koukal. Měřil by se třeba testosteron, hustota kostí, cirkulace a tak dále. Podle toho byl rozrazen sportovec třeba do kategorie A, B, C. Kategorie A, běžní muži a ženy typu Serena Williams. To tam fakt jako napsal. B. Spíše méně geneticky vybavení muži a běžné ženy. A no, pak už to C tam není. Rozumíte? My už úplně rezignujeme. Vše prostě kategorie jsou muži, ženy a jak jsem napsal ve své knize šílenosti doby korektní, tak pojďme udělat třetí kategorii ostatní. A tam prostě se vejdou všechny ostatní. A nebo uděláme jednu kategorii, nebo muži, ženy a všichni pochopí, že to vůbec nedává jakoby smysl a ty, ty ženy se budou snažit marně. Ale začít to už jakoby, co to je, hustota kostí a, a testosteron měřit, no, uznejte, že to je zajímavý komentář, který jsem tady nemohl vynechat. No a my se s vámi rozloučím, protože minulý týden, ale i tento jsou docela vedrá a každý nějakým způsobem to řeší, aktivisté, pro ně je to důkaz toho, že se mění to klima samozřejmě, tak jsem tady zaregistroval takovou, já bych to nazval nejlepší reklamu a geniální marketing pražských hřbitovů, které na svém účtu vlastně napsali takovou, takovou unikátní originální pozvánku. Neradi to říkáme, ale o víkendu bude vedro. Kde se schladit? Přece u nás na Hřbitově. Podívejte se na teplotní mapu Prahy ze středy tohoto týdne. Olšany, Vinohrady, dokonce i malý, ale původní evangelický Hřbitov ve Strašnicích jsou díky vzrostlým stromům s tínými oázami v rozpáleném městě. A tak dále. Takže i pro vás použiju to tedy z pražských Hřbitovů. Pokud vám bude v příštích týdnech vedro, tak tady vidíte, máte nabídku, běžte se schladit na pražské hřbitovy, to je zejména pro pražáky. Tím bych se rozloučil pro tuto chvíli a i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, těším se s vámi opět za týden.